tady 10 největších trapasů, co jste kdy zažila, třeba teď. Chceme vám to zrekapitulovat, takže proto vám voláme na telefon. Haló. 20 zmeškaných hovorů od mámy, snad babička zase nespadla z postele. Úplně se mi navaluje, úplně se mi smírá žaludek, když musím mluvit s těma lidma po telefonu, a to jsem extrovert. Úplně se mi navaluje, úplně se mi zvedá žaludek, když musím mluvit s těma lidma po telefonu, a to jsem extrovert.